Společnost Actia.cz nabízí paralelní diagnostiku pro motocykly Harley-Davidson. Pomocí paralelní diagnostiky se můžete díky T-adaptérům s připojením na propojovací pole bezpečně připojit na konektor řídící jednotky motocyklu, a to jak na řídící jednotku, tak na konektor připojené kabeláže. Jedná se o velmi efektivní nástroj pro profesionální diagnostiku kabeláže motocyklu. Tento nástroj umožňuje komfortní připojení do elektrické sítě motocyklu bez destrukce vodičů a jejich izolací a destrukce kabelových svazků. Funkčně stejné nástroje používají servisy Harley-Davidson a tyto měřící adaptéry patří mezi jejich povinnou výbavu. Testy dle manuálu výrobce motocyklu. V servisních manuálech motocyklů Harley-Davidson jsou podrobně popsány postupy použití při vyhledávání závad. Tyto návody jsou součástí tištěných manuálů k motocyklům Harley-Davidson a nebo jsou umístěny na volně přístupném serveru serviceinfo.harley-davidson.com. Paralelní diagnostiku lze mimo testy uvedené v manuálech obecně použít ke 3 typům testů. Test propojení. Tento test slouží ke kontrole jednotlivých vodičů kabeláže. Konektor kabeláže řídící jednotky se odpojí od řídící jednotky. K měřícímu adaptéru se připojí pouze konektor kabeláže. Na propojovacím poli je přehledně k dispozici celá síť připojené kabeláže. Nyní je možno provést pomocí ohmmetru test propojení mezi konektorem kabeláže řídící jednotky a jednotlivými snímači nebo akčními členy a nebo jejich konektory. Pro názornost uvedeme jednoduchý příklad. Test lambda sondy. Test zkratových spojení. Tento test slouží opět ke kontrole jednotlivých vodičů kabeláže. Tento test je užitečný na motocyklu po nehodě, kdy mohlo dojít k násilnému poškození izolace některého vodiče z připojení na kostru motocyklu. Tuto závadu zpravidla neodhalí test propojení. Zapojení konektorů je shodné jako při testu propojení. Na propojovacím poli je přehledně k dispozici celá síť připojené kabeláže. Nyní je možno provést pomocí ohmmetru test propojení mezi jednotlivými piny konektoru a kostrou motocyklu. Následně je možno prověřit, zda nedošlo ke zkratovému spojení mezi jednotlivými vodiči kabeláže. Test připojením na systém motocyklu ve funkci. Tento test slouží ke kontrole parametrů na jednotlivých pinech konektoru. S výhodou je možno provádět srovnání s diagnostickými parametry sériové diagnostiky při čtení parametrů. Tento test může odhalit nefunkčnost nebo omezenou funkčnost připojených snímačů nebo akčních členů a v konečném důsledku i závadu na některém vstupu nebo výstupu řídící jednotky. Paralelní diagnostiku je třeba považovat za efektivní nástroj pro diagnostika, který zná funkci systému elektronického řízení motocyklu.